Následuje bod 17, změna stanov společnosti Jar Delta, předkladatel pan starosta, prosím, úvodní slovo. Tak děkuji za slovo. Tento materiál v praktické rovině plní dikci zákona, znamená ta společnost AR Delta, ve které máme 50% akcí, 50% podíl, celkem 20 akcí, tak by jsme měli do konce roku vypořádat to, že by měla mít standardně představenstvo a jako kontrolní orgán dozorčí radu. Ta zákonná povinnost končí 31.12.2021. Mě velice mrzí, že slovutný pan investor a zástupce všeho míra za městskou část, hlavní město Praha, Českou republiku, já nevím, jako ještě pan Přenosil, vzadu sedí jako pecky a nebojují za tento projekt, ne, nepředstavují nám, že máme ty domněnky, které tady předkládáme, že jsou mylné a že naše zítřky bez toho jejich kouziště nebo curlingu, jak tady říká pan Farmačka, budou neveselé a neradostné. Já jsem z toho jako šokovaný, že z nich nějak vyprchal ten elán podnikatelský, který doteďka měli, a úplně nevím, jak si to vysvětlit, jestli i oni třeba nechtějí od toho projektu odstoupit, nebo proč tady nějakým aktivním způsobem jako nevystupují. Takže já se zkusím zase znova vyzvat, aby nám něco řekli, ale obávám se, že tady z nich asi nic nedostaneme, a prostě pro mě to ukazuje jednu věc, že se děje něco podivného, co si nedovedu vysvětlit. Když jsem dneska i v jiných bodech vybízel své kolegy, zejména Piráty a TOP STAN, k reakcím, tak bych tak učinil i teď. Ono totiž, jak jsme před chvíličkou viděli, tak ono, takové to mlčení, jak já říkám, jako ryby, tak to tím pouhým hlasováním se vyjadřuje velice, velice nekomfortně. Ti voliči z toho nemají vůbec nic, já neznám ten váš názor, a jen to tak zmáčknout je prostě málo pro mě. Já jsem tady vydržel s vámi nějaké 16-17 hodin, nevím už, a říkám si, k čemu to vlastně bylo, když já s vámi teď chci diskutovat, a teď mám štěstí, že dokonce vás je tak málo, že ani tu diskuzi neukončíte. To jsem rád samozřejmě. Jsem se asi musel počkat na půl druhou nebo kdy. Tak bych vás i v tomto řádném vstupu, pokud skutečně někdo si z vás tady přeje na podporu té ledové areny říct něco, něco nového, jako třeba kolegyně Zdeňková, něco o Kaprajinu, já nevím, cokoliv víte, co my nevíme, protože my jako zastupitelé o tom máme teďka rozhodovat. A vy také jste zastupitelé. Se slibovali jste, přísahali jste, že budete spravovat obecní majetek, souladu s etikou a tak dále, tak teď máte možnost. Tak se prosím vás trošku vyjádřete, pokud máte chuť, jakože asi nemáte, a já vás jenom vyzývám tímto. Čili reagujte, a pouhé hlasování, prosím vás, je strašně málo. Hlavně pro ty lidi, kteří vám tu důvěru v těch volbách dali, což se předpokládám a doufám, už nestane. Děkuji. Já se přiznám, že jsem byl trošičku šokován vyjádřením pana senátora. Já jsem v předchozím boru vystoupil, myslím, dvakrát. Já se přiznám, že nevím, jak bych měl v bodu, který se jmenuje změna stanov společnosti AR Delta, bojovat za ten projekt. Tento bod se týká stanov společnosti, což je věcí akcionáře, ne věcí správní rady. Já jsem ve správní radě a toto skutečně není otázka jako na mě. To si musíte vyřešit vy, jakožto 50% akcionář. Tak to rozhodnutí zastupitelstva, nikoli rady. Zastupitelstvo si vyhradilo tuhletu funkci této věci, toto rozhodování, takže musíme rozhodovat touto formou, a já tedy prosím, aby tisk byl schválen, byla zákonná povinnost splněna a mohli jsme tak dostojit platným zákonům České republiky. Takže prosím zastupitelstvo tímto o podporu. Děkuji. Hlasování číslo 59, pro 18, proti 0, zdrželo se 7, nehlasovalo 4, usnesení nebylo přijato.